Ivo Půda se dlouhodobě vlastně pohybuje v korporátním prostředí a mindfulness se vlastně věnuje na osobní praxi i aplikuje ve spolupráci s lidma. Prošel vlastně 5letým gestalt výcvikem, což je v podstatě asi nejbližší psychoterapeutický směr, který těm principům mindfulness je aplikuje. Takže Ivo, prostor je váš, díky, že jste přišel mezi nás. Tak jo, tak díky Marku. Já se cením toho, že na vás můžu mluvit, protože vlastně historicky vždycky tuto příležitost měli pouze kněží nebo blázni, takže dneska už se to vlastně posouvá, že tohle můžeme komunikovat. A já bych chtěl vlastně během těch 30 minut jako spíše s váma jako sdílet vlastní zkušenosti, k čemu já jsem na své cestě dospěl. Já tomu říkám takový trošku jako krizový mindfulness v rámci, řekněme, všech těch tlaků, kterým jsem nějak jako vystaven, jsem si potřeboval jako vytahat určitý věci, abych dokázal obstát jako v nějakých jako rolích. A tohle bych s váma chtěl jako spíš jako sdílet. Nevím, jestli je to dobrý nebo špatný příklad, mně to funguje. To je co pro mě důležitý a zároveň vám i malinko jako ukážu na nějakých jako vědeckých jako předpokladech to, co já dělám, je založeno. Ty techniky jsou jako relativně jednoduché a krátké, já je pak vlastně, nebo v průběhu zmíním, abyste vlastně věděli, co konkrétně dělám, ale ukážu vám vlastně na začátku vlastně celý ten příběh, který stojí zatím, aspoň pro mě. Necháme si nějaký čas na diskuzi. Já už vlastně historicky jsem, že mám celou řadu rolí, ve kterých jako funguju. Jsem manžel, jsem otec, jsem psychoterapeut, funguji jako manažer, funguji jako business konzultant. A vždycky jsem si vlastně uvědomil, že nějaký ten základ, který je, jsou určitě jako mentální procesy, které mají vliv na moje chování a to moje chování má vliv na nějaký můj performance. To je v podstatě ta krajina, na který já to hraju. V poslední době jsem tam přidal ještě v podstatě jako jeden blok, který vlastně ještě před těmi mentálními procesy velmi silně ovlivňuje, dost často se o tom jako nebavíme, ten mindfulness to tam trošičku jako vnáší a to je vlastně mozek a neurověda. Jo? Takže to je vlastně to hřiště, na kterém já se snažím hrát a to, co se vlastně snažím dělat, je vlastně využívat mindfulness k tomu, abych posílil svoje nějaké jako vnitřní zdroje. Protože ten základ je vždycky o tom, že jsme vystaveni nějaký situaci, nějakým jako úkolům, čemukoliv a pak máme nějaké vnitřní zdroje, které referují to, jestli to zvládneme nebo nezvládneme, jak se při tom cítíme a jak to celý vlastně dopadne. A ta moje vlastně technika, jak říkám, vychází z mindfulness a protože těch rolí mám jako relativně hodně, jsem relativně jako vytížený člověk, tak časem už mě z toho vypadla taková ta jako standardní jako meditace, že prostě po práci jsem si sedl a 30-40 minut jsem mohl meditovat. Já ten prostor, teď jsem v takový životní etapě, že ten prostor prostě nemám. Jo? Takže na tady tohle část jsem musel rezignovat, o to víc mám jako tlak jako to přenést jako do té každodenní rutiny, protože jinak bych se toho musel zdát jako úplně. Jo? Takže něco zlé je pro něco dobré, tady mě to nutí tady do tohohle. A ten můj vlastně přístup je o tom, jak vytěžit každodenní zkušenost k tomu, abych posílil svoje vnitřní zdroje a tím pádem lépe zvládal věci, které dělám a byl overall šťastnější. To je pro mě jako jednoduchá jako rovnice. Ale vzhledem k tomu, že máme nějakých jako 30 minut, tak chtěl bych hovořit o nějaký část těch jako zkušeností a to jsou pozitivní zkušenosti. Oni samozřejmě dají se využívat i negativní jakýkoliv zkušenosti k tomu, abyste dokázali posílit vnitřní zdroje, ale vzhledem k tomu času, který máme a vzhledem k tomu vůbec potenciál těch pozitivních zkušeností bych chtěl hovořit v podstatě o nich. Co je pro mě, řekněme, jako zajímavé, že výzkumy dlouhodobě potvrzují, že právě pozitivní emoce a ta logika je vlastně jasná, má jako velmi jako vysoký vliv na to, v jakém zdravotním a mentálním stavu jsme. To znamená, ono to má impact v podstatě na naši imunitu, má to impact na to, jak nám pracuje srdce, má to impact v podstatě na to, jak se celkově vlastně cítíme. Jo? Takže to je něco, co jako jako velmi jako potřebný a ten organismus, když to vezmu jako velmi technicky, to jako vyžaduje. To je na jedné stránce.
Na druhé stránce je hrozně vlastně zajímavý, když jsem se bavil, nebo když jsem zmiňoval vlastně ten mozek, že on pracuje na určitých jako principech, který my musíme brát potaz při tom, jak jako praktikujeme, při tom, jak jako fungujeme v té denní jako rutině. Jo? Jeden ten princip se nazývá neuroplasticita. A v podstatě to znamená, že jakékoliv opakované, silné, primárně uvědomělé věci formují strukturu našeho mozku. Krom toho, že vlastně tu strukturu formují, tak oni vlastně mají za následek to, že do budoucna je větší tendence opětovně tady tyhle ty věci zažívat. A funguje to jak v tom pozitivním, tak v tom negativním. Jo? Takže úplný ten základ té neuroplasticity vlastně spočívá v tom, že to cokoliv vlastně prožíváte, jo? Má vliv nejenom na to, jak se při tom cítíte, ale i na to, jakým způsobem vlastně formujete svůj mozek a jakým způsobem nastavujete svou citlivost vůči dalším věcem, jo? Ať už jsou vlastně pozitivní nebo negativní. Když ještě vlastně zůstaneme u té otázky toho samotného mozku. Takže to, co prožíváte, se počítá nejenom v tom, co cítíte, ale v tom, jakým způsobem formujete ten mozek. Ten mozek na druhou stranu, on se nevyvinul jako přes noc. To je jako centrální řídící orgán, který jako primárně se mění proto, protože to je proces učení. To znamená, kdyby se neměnil, nebyli bychom se schopni nic jako naučit. Jo? Ale zajímavý je v tom, že všechny ty jako mentální pochody mají vlastně neurostrukturální odezvu. To je na tom vlastně to jako fascinující a my dost často vlastně pracujeme akorát s tou jako mentální úrovní, ale zatím je v podstatě ještě jedna úroveň a ty dvě věci jsou spolu jako velmi jako propojené. Tam, jak jsem říkal, ten mozek v podstatě a jeho schopnost vůbec fungovat se nevyvinula přes noc. Když se v podstatě na to jako podíváme, tak zhruba 650 milionů let jako naspátek vznikly nějaké mnohobuněční organismy, které se postupně začaly vyvíjet. A když se na to podíváme, tak primáti jako takový vlastně vznikly 60 milionů naspátek. 2,5 milionů let naspátek vzniká vlastně Homo habilis, což je něco, nebo náš jako předek, který už začíná používat nějaké jako kameny jako nástroje. To je 2,5 milionů let naspátek, to je obrovská doba. K tomu my se pořád nějakým způsobem vlastně vážeme a využíváme vlastně stejný aparát, který měl ten Homo habilis. Jo? Homo sapiens 200 tisíc let naspátek, pořád jako obrovská jako doba, jo? I kdybychom chtěli vzít tady tu špičku. Tam je zajímavé, když vlastně říkáme OK, k tomu, abych já dokázal posílit v podstatě svoje jako vnitřní jako zdroje, k tomu, abych jako dokázal mít nějaký jako dobrý well-being, dobrý performance věci, které chci dělat, potřebuji nějaké jako pozitivní zkušenosti. Ale ten mozek, tím, jak se v podstatě jako vyvíjel, tak jako dospěl jako historicky k tomu, že řekněme to negativní nebo to špatné má mnohem silnější impact než to dobré. Ten důvod je jako velmi jednoduše evoluční a spočívá vlastně v tom, že řekněme, pokud jste udělali jako jednu chybu v tom, že jste špatně odhadli jako situaci, že jste špatně vyhodnotili jako nebezpečí, tak vás to stálo život. Mohli jste spadnout ze skály, něco vás vlastně sežralo, cokoliv. Zároveň pokud jste, co se týče těch jako pozitivních věmů, nezískali to, co potřebujete, ať už to byla jako potrava nebo nějakou jako náklonnost, blízkost, měli jste další možnosti. Jo? Ono občas se vlastně používá jako přirovnání, že se říká, že je to vlastně paranoia papírového tygra. A toto vlastně spočívá o tom, že vy můžete udělat jako dvě chyby. Buď si myslíte, že tam ten tygr je, a on tam ve skutečnosti není, což je jako chyba prvního druhu, a ta vede k nějaké jako úzkosti, jak nějakým jako negativním jako emocím. A nebo můžete udělat jako druhou věc, jestli jako myslíte, že ten tygr tam není, on tam je. A to vede k tomu, že vás to sežere. Takže logicky za to potřebujete jako ta příroda nás vyvinula jako k tomu, že jsme jako velmi jako senzitivní jako na ty negativní věci. Jo? Znamená, že já na jednu stranu říkám, OK, je potřeba vlastně mít nějaké pozitivní zkušenosti, ale ten mozek v tom vlastním vývoji vlastně hodně jako akceleruje ty negativní věci, které nám jdou jako na mnohem jako vyšší laťku, než jsou to ty pozitivní. To je v podstatě jedna věc. Druhá věc, která vlastně na tu hromadu nám ještě něco jako přidává, je to,
že ten mozek vlastně funguje ve dvou mechanismech. Jeden je vlastně, když se mu říká jako green, jako zelený a červený. Ten zelený je vlastně v tom, jakmile máme uspokojené svoje potřeby, a ten červený, jakmile ne. To znamená, jsme v nějakým více jako reaktivním módu, kdy vlastně skenujeme, vyhledáváme, co se okolo děje, a máme jako větší tendenci být jako iritovaní, frustrovaní, nespokojení, zažívat zase opět jako větší dávku těch negativních emocí. V podstatě trochu navážu na toho Marka, on i tady jako ukazoval, v jakém prostředí se dneska jako pohybujeme. Jo? Že ta komplexita jako relativně hodně vzrůstá, máme věci jako nedostatek informací, přetíženost informacemi, máme určitý jako role, který toho stresu zažívají ještě víc, jo? Nebo těch negativních věcí. To znamená, na tu hromadu v podstatě toho, jak je ten mozek jako nastavený, ještě můžeme přidat další hromadu toho, co se na nás okolo jako děje, a opět to vlastně zvyšuje jako ten příjem těch jako, řekněme, negativních prožitků, negativních jako zkušeností. A pokud teda já mám v tom světě fungovat a vidím, že tady na jednu stranu mám jednu hromadu, kterou jako zažívám, a ta hromada v té denní rutině není moc jako velká, ta odpověď jako proč není jako úplně velká, tu asi známe všichni, je to právě ta mindfulness, protože ty zážitky a ty věci, které my máme, nám vlastně protíkají jako mezi prsty. Na druhou stranu ty negativní, které nám tam běží, mají jako větší tendenci se zachycovat v mozkové struktuře. Do toho, když v podstatě přidám vlastně tu situaci, ve které ten svět se teďka je, a roli, kterou zastávám, to znamená, mám na starost, řekněme, jako budget v řádkách v podstatě desítek až jako 100 milionů, nebo 18 lidí, to znamená, je tam poměrně jako vysoký jako emoční jako napětí, který vlastně já potřebuji jako organizovat a ve kterém já se potřebuji vlastně jako pohybovat. Tak abych na konci z toho v podstatě vyšel nějak jako šťastný, tak já musím jako logicky tuhle tu hromadu jako nějak jako navýšit. Jo, a to je to, k čemu jsem dospěl, co já vlastně dělám, že sám vlastně pracuju s tou svojí mentální krajinou k tomu, abych já ten účet jako balancoval. Abych nebyl v podstatě jako v mínusu, no? Protože ty podmínky, ať už jako evoluční, organizační, ty, ve kterých jako žiju, a job, který jsem si vybral, mě jako tlačí do toho, že řeším jako hromadu. A pak mám vlastně ten druhý level, který mě jako trochu jako utíká jako mezi prsty, který já vlastně potřebuji jako navýšit, abych jako na konci dne se cítil nějak jako šťastný. A teď vlastně se dostávám vlastně k těm samotným jako technikám, jako jak já to dělám, co já jsem se z toho vybral. Mně to vlastně probíhá na dvou úrovních. Jo? A obě jsou vlastně založený na ty zmíněný vlastně mindfulness. Jo? Ta první úroveň, která tam je, je právě dělá pozornost v průběhu dne a něco, čemu já říkám jako mindful appreciation, to znamená oceňování jako těch jako věcí jako v průběhu toho dne, a ve chvíli, kdy se dostávám v podstatě do kontaktu jako s tou pozitivní jako zkušeností, tak se u ní nějakou formou zastavím. Takže je to, řekněme, jako praktikování toho mindfulness, jo, to je to jenom jako jedna noha, já tam ještě mám jako druhou, která mě to umožňuje jako balancovat. Protože ta přítomnost se mě někdy daří víc, někdy míň, někdy je prostě ten vlak tak jako rozjetej, že se prostě špatně jako kočíruje, ale někdy je to lepší. Takže to je něco, čemu já říkám mindfulness appreciation, a trošku vám to řeknu něco víc. Ale zjišťuju, že mi to nestačí, jo? Že já tam potřebuji ještě v podstatě jako druhou nohu. A druhou nohou, která se mi ukazuje jako velmi jako efektivní, je v podstatě ritualizovat jako pozitivní zkušenosti. Ritualizovat pozitivní zkušenosti pro mě znamená to, že v průběhu dne já mám určitý jako místa, kde já vlastně cíleně jako pracuju jako s pozitivními jako zážitky. Já ty místa mám většinou setapovaný vlastně tak, že jsou navázaný na určitý jako denní cykly nebo cokoliv, ale může to být jakkoliv. Já to mám, když se v podstatě ráno probouzím, mám to před jídlem a mám to vlastně před usnutím. A v každé té fázi vlastně využívám nějaký 2-3 minutový jako vizualizace, využívám, řekněme, jako
práci s pozitivní zkušeností, že cíleně vlastně vyvolávám pozitivní zkušenosti, které v tu chvíli mám, nebo který jsem ten den zažil, nebo jsou to v podstatě věci, které oceňuju na tom světě kolem sebe, na tom, v čem jako já žiju a jak já jako funguju. A vyloženě ten zážitek vyvolám, nechám ho na sebe vlastně působit a zkouším ho vlastně integrovat jako do sebe. To je jako když v podstatě rozděláte oheň, pak jako přiložíte do toho ohně a pak se vlastně ohřejete. Takže já vlastně takovou jako relativně jako mechanickou, ale jako jednoduchou formou skrze jako tříminutová jako cvičení jako za den, který jsem si stanovil do nějakých jako času, jako zvyšuju hladinu jako přirozených opiátů jako ve svém těle, protože ono to je, jako funguje neurofyziologicky, protože to, co se odehrává v podstatě v hlavě, je velmi podobné tomu, to, co se odehrává jako venku. Jo? Takže když já nemám jako dosycený ty potřeby skrze ten jako kontakt, tak já vlastně to dosytím v průběhu toho dne, abych vyrovnal jako ten pozitivní a negativní účet. Jo? Takže to je něco, co se mě jako velmi jako osvědčilo, jsou to jako krátké věci, musí být jako ritualizovaný v tom, že já, když řekněme, neuřídím ten vlak tý dělí pozornosti v průběhu dne, někdy je to lepší, někdy je to horší, jo, tak vím, že já tam mám vlastně tři rituály jako v průběhu dne, které jsou jako vyloženě jako o tom, a stačí být jako velmi krátký, že jako pracuju s pozitivními jako zážitkama, který jsem měl, nebo věcma, které já oceňuju, věcma, za který já jsem vděčný, že si je můžu užít. Co je tam vlastně ještě jako velmi zajímavý, ono je to, souvisí to i vlastně s učením, o tom, jak se vlastně učíme i vůbec, jak se ten mozek učí. On jako nejlépe reaguje na věci, logicky, které jsou intenzivní, reaguje na věci, které jsou jako nový, které jsou multidimenziální ve smyslu, že se na ně podíváme jako z více jako pohledů, a které jsou jako personálně, nebo které se vztahují jako ke mně, jo? Taková ta personal relevance, jo? Tak jako, že jako proč tenhle jako zážitek. Takže ten jako vyšší level té práce jako s touhle imaginací už pak jako může jako fungovat i způsobem, že si jako odpovídám na otázku, jako proč je zrovna tahle emoce jako pro mě jako důležitá. Jako proč jako tahle zkušenost, tenhle zážitek jako mě dělá tak dobře. Co to vlastně uspokojuje jako moji potřebu. A tím vlastně já zase zvýším tu personal relevance a tím jako větší šance, že to jako propíšu do svých jako neuronových jako struktur. Jo? Takže to je tomu právě říkám jako krizový jako mindfulness, kdy jsem jako ve stavu, ve kterém ta pravá část, ta jako negativní, jako relativně se mě tam jako sype rychle a já potřebuji nějakým způsobem vlastně dofeedovat tu levou část a dělám to vlastně skrze dvě nohy. Jedna je v podstatě jako denní mindfulness, kdy já dělám nějaký mindful appreciation v průběhu dne a co se mně nepodaří jako zachytit jako během dne, tak mám tam vlastně nějaký místa, ke kterým já se vlastně vracím a které já vlastně využívám určitý okamžiky. Tato ritualizace je pak pro mě i jako svázaná s určitýma věcma, které vím, že já si vždycky užiju. Jedno z nich je třeba jako káva, to znamená, já ten rituál mám na vás kávu. Kdykoliv piju kávu, tak vím, ať už jsem v jakýmkoliv v podstatě, jakýmkoliv jako prostředí, v jakýkoliv situaci, že si užiju a že tomu věnuju ten dostatečný jako prostor a tu pozornost, že ten zážitek, řekněme, jako prodloužím v tom, že to do sebe jako nehrknu, ale jako zůstanu tohodle, vychutnám si a pokud je tam, pokud to vezmu teď jako čistě jako mechanicky, co se tam vlastně odehrává, tak to, že když na tu kávu začnu přemýšlet, tak já vlastně prodlužu tu zkušenost, kdy já vlastně jsem s tou jako kávou. Když já tu kávu piju, tak se říkám, jako, proč mě ta káva dělá dobře, protože se mě pak jako zrychlí myšlení, protože pak mám jako víc jako energie, protože si vzpomenu na to, jako, kdo to někde jako v dálce jako dělal, ty zrna a tak dále, to je ta personal relevance. Takže
a vím, že vlastně v tom dni tam ten bod na mě jako čeká. Takže je to vlastně něco, co já jsem si musel jako velmi jako rychle dát jako dohromady, abych i díky tomu, co dělám, jak je moje práce v podstatě jako náročná, měl jako radost a cítil se dobře a byl vlastně šťastný jako bytost, protože kromě těch jako rolí, které já tam vlastně mám, jsem tam pořád i já a stejně tak jako v té roli, kterou dělám v práci, je výsledek jako performance, té roli, kterou v podstatě dělám, že jsem vlastně otec i výsledek jako moje jako šťastná dcera, tak jako pořád tam jsem já za sebe a tam by mělo být jako výsledek toho, že jsem vlastně šťastný já. A tohle to mě k tomu nějak jako pomáhá. Jo. No. A to je, ještě mám nám vlastně jednu techniku, která mě taky jako poměrně hodně jako pomáhá v rámci jako práce s tady tím vlastně, já tomu říkám osobní knihovna. A je to vlastně jako záležitost, jako určitě jako velmi jako silný jako pozitivní jako zkušenosti, které mám z určitých oblastí, ať už se to týká v podstatě mé dcery, ať už se to týká v podstatě jako mého studia, nebo týká se to mě jako člověka, tak mám jako pár jako velmi jako silných jako zkušeností a vzpomínek, které mám ale velmi detailně jako vykreslený a pracuji s nimi a mám je uložené jako v osobní knihovně. Jo? To znamená, oni jsou jako vyprecizovány, jako vyčištěny a to je jako taky způsob, jakým já vlastně dobím jako ty zdroje, že ve chvíli, kdy jako mám tu potřebu a jdou mě jako rolu, tak já jako sahám do té jako osobní knihovny a vy můžete je postupně jako vybudovat. V začátku tam máte jako pár věcí, ale třeba dvě, tři nějaké jako velmi jako silné zkušenosti, které jako máte, ale tam už je jako relativně jako bohatá. Mám tam asi zhruba něco kolem 14 jich je, 14 v podstatě jako velmi silných jako zkušeností, které já si v podstatě beru jako na pomoc jako v osobní zdroje ve chvíli, kdy je potřebuji. No a to je víceméně jako všechno, co jsem vám chtěl jako říct, spíše jako nazdílet ten způsob, co jsem si z toho vzal já. Opět nazývám to nějakou jako krizovou cestou ve chvíli, kdy jsem v situaci, kdy mám jako málo času a kdy jako velmi jako rychle na základě jako minutových v podstatě jako praktik jsem schopen jako posunout svůj jako vnitřní zdroj energie a toho, že jsem jako šťastný a že víc zvládám věci, které mám. Zahrnět to mindfulness vlastně tu všímavost nějakým způsobem do toho tréninku a jakýmkoliv, jako v rámci toho tréninku, jaké to bylo to jiné? Do určitý míry jako jo, ale jsou to jako v podstatě jako relativně jako malý věci. Jo. A pokud jo, pak hledáte ty cesty, témata, které jsou jako víc jako otevřený, ty témata, které jsou víc otevřený, je třeba typicky jako change management. Jo, jako řízení změny, to je něco, co ty organizace jako potřebují a vnímají, že to potřebují a mají na to jako kapacitu, tak vy vlastně můžete ty jako prvky toho mindfulness vlastně používat k tomu, jak ukazujete lidem, jak odřídit změnu, jak v podstatě to, co se všechno jako okolo děje, tak jak jako uřídit svoji motivaci a motivaci jako druhých lidí, aby jsme tím jako společně prošli. Jo. Ano? Co když se tam organizacím padáte tak, že oni platí nebo pořádají team buildingy, na které mají nějaký budget. A je to, co mám já zjištěný, je, že vlastně ten team building jakýkoliv zváže ten kolektiv, chvíli jsou jako v pohodě a pak to za měsíc padá dolů a zase jsou jako v těch rolích, já jsem tady účetní a ty jsi finanční. A když jim to podáte tak, že vlastně vy jednou investujete do tohohle 8-týdenního kurzu a pak ho udržujete 10-minutovkama v té práci, tak tyhle všechny náklady na ten debuilding můžete škrtnout, protože to vám do budoucna obstará vztahy v týmu, schopnost prodeje, schopnost vidět, koho mám před sebou jako zákazníka, protože prostě dneska jsem zjistila, že ty lidi nevidějí, komu prodávají. Oni jedou ty prostě naučený prostě vzorce. A tohle všechno vám to obstará.
když vy jednou investujete do 8-týdenního kurzu. Takhle se jim to nedá podat? Pro mě, dá se to podat různě. Určitě je taky jako možná jako cesta, jenom když jsem na ty mailingy, jak se to dneska se na to v podstatě kouká jako tak, že je to opravdu o tom, že si lidi jdou odtrhnout. Jo, že jim ta organizace jsou v podstatě jako pod tlakem, že v podstatě spojí se na nějakou jako sportovní nebo jako jinou jako aktivitou, vykají se, prostě trošku víc jako poznají, to k tomu patří, že v podstatě ta, jako, že se malinko jako restartují, jo? Tam nejsou moc jako vysoký jako očekávání v rámci toho, že ten tlak jako je nějak jako každodenně, občas se do toho prostě dá dát nějaký jako workshop na nějakou jako část, jako, že si jako upracují a tam můžou být spíš takovýhle jako ochutnávky. Jo? Obávám se, že vlastně ta výhoda i nevýhoda toho mindfulness pro mě je, jako, že to je jako dlouhodobá věc. Jo? Dlouhodobá věc je to v tom, že to musíte dělat poctivě a musíte si k tomu nějak jako dojít. Jo? To je ta v podstatě jako výhoda, ale zároveň je to i ta nevýhoda, že ty organizace na cokoliv, co je vlastně dlouhodobýho, jako velmi jako špatně jako reagujou, protože ten čas je jako neúprosnej a většinou... Myslíte dlouhodobý, když je to 8-týdenní tréninku plus 10-minutovka denně. Jo. A 10-minutovka denně, když tomu věnete, tak to bude fungovat. Jo, já mám, rozumím, jenom vám říkám jako reality check, že... Kdybych přišel s jakýmkoliv programem, který vlastně trvá 8 týdnů, jako v tuhle chvíli, a budu mít i business case, jakože na konci bude hrát jako zlatá, tak si budu myslet, že jsem spadl jako z nebe. Jo? Jako říkám, my bojujeme o hodiny. My bojujeme o hodiny. Jo? Jestli to bude mít 2 hodiny, nebo to bude mít jako 4 hodiny. Ono vždycky jako trošku jako záleží, v té struktuře toho jsou samozřejmě units, pro který je to jako ten čas můžete jako víc pracovat, ale pak jsou víc jako ty jako salesoví jako lidi, kde to fakt jako opravdu jako tvrdí. Vždycky máte nějakou centrálu, máte nějaký podpůrný funkce a máte nějaký v podstatě jako sales team, jo? A právě u toho jako sales teamu, kde já vlastně vnímám, že by ta předaná hodnota mohla být jako největší, tam máte největší jako clash jako s tím jako časem, jo? Jo. No, možná tady myslím, že kolegyně byla dřív. Já bych tohle jen úplně krátce chtěla jenom říct. Já pracuji v konzultační firmě, my pracujeme s korporacema a my to tam děláme a je to veliký zájem. Takže i já pracuji s lidmi jako boardovej a ve mně se jako pozici a ten čas má. A je to jedna z těch velikánských bank, jo, jako, jenom jsem chtěla, aby to tady zaznělo. Super. Oni si na to ten čas najdou, protože právě i ty peníze, protože cítí, že to má veliký smysl. Jo, jenom aby tady nevyznělo, že o to nemají zájem, nebo ne, že se to tam nedělá. Určitě neříkám, jako je to vždycky o tom, jako koho pro to jako, jako nakoupíte, ale jako kdo si to zavlastní, jako z toho managementu a otevře tomu vlastně tu cestu, jo? Určitě, a ale jsou to i ty obchodníci. Jo, i ty, co pracují 24 hodin, když to budou přehánět, tak to vnímají a je to teda... Tak jsem jenom chtěla říct, že to tak jako to je skvělý. Těch jako mezinárodních velikých moloch. Výhoda tohle může být jako ta jinakost. No, jako, že ty jako standardní věci jsou jako hodně jako protočený a ty lidi z toho můžou být, nebo můžou k tomu být jako trošku jako skeptický a tahle jinakost tady tohle může být jako relativně jako... Jinakost a účinnost možná. Jako prezentační dovednosti byly stokrát a tohle najednou začne fungovat a pomůže v tom, že jim neobraz ta sanitka. Tak jsem jenom chtěla, aby zaznělo, že jo, že ne, jako že mě už ne. To tam jako jo, jako že bych si dovedla, jako dovolila s váma nesouhlasit v tomhle. Jo. Já si pridávám tiež na pozitívnemu, teda mi to tak slečne, my tiež, teda tiež sme organizácii a tiež sme absolvovali teraz som zomburienom 8 týždňov. A čo vnímam najväčší problém, čo tam bol, že na začiatku bol ten záujem, ale postupne ľudia odpadávali, pretože tam hrozne boli tá vnútorná motivácia a to, že vydržať a vytrvať. Ale prinieslo sa to aj do našej akoby sestierskej agentúry, tiež ktorý je na teraz výcvik a tam, keď počúvam také tie matky od detí, že sa napríklad im zlepšujú vzťahy ako s deťmi, že ich dávajú priestor, keď sa je tak, že to má akoby hrozný dopad na tej osobnej rovine, ale akoby aj na tie vztahy
obecně jako jo. Tomu stresu, takže dá se to, je to těžké a my těch máme prostě brutálně těch časově náročnou tu práci, ale stačí už že ti lidé se o tom dozvědí a když to budou naozaj potřebovat, to znamená, když to budou v těch největších stračkách, tak se na to možno vzpomenu a vtedy jim to pomůže. Ale důležité aspoň šířit tu osvětu a nezdávat to tak prostě a urobit jednu přednášku, hoci něco to. Tam je super, že vlastně ten mindfulness vlastně nezná hranice, že on vlastně jedno, jako, se tady bavíme o mindfulness jako korporací, to je jedna věc, ale vlastně to je jako napříč, to je o tom, jak jako pracujete s tou realitou, která je kolem vás, jak ji jako vnímáte a jestli zrovna jste mluvím takovýmhle nebo takovýmhle, to je, děkuju. Mám tohle právě velmi podobnou zkušenost, když jsem velice zajímavé, jsou to a je to vlastně hodinu a půl týdně, takže je to na dobrovolné bázi, ty lidi k tomu nikdo nenutí, není to v rámci nějakého oddělení nebo tak. Takže se samozřejmě střídají a někdy tam přijdou tři a někdy tam přijde 10, ale funguje to zhruba 2 roky a ti lidi se třeba v nějakém důvodu a nebo to, mají projekt, k tomu se vrací, protože mají tu zkušenost, že tam pár do toho dne, co to já třeba ráno, je výrazně jiný. A ta zkušenost je s kolegou, která jsme dělali mluvení programy, kdy hlavní náklad toho bylo, že ti lidi spolu seděli na jednom místě, byly to třeba zhodou okolností obchodníci pro vysokou klientelu a tam oni právě oceňovali to, že se třeba nemusí poslouchat, že právě to, co dávají, tak má najednou úplně jiný výsledek, jestli to podávají klientovi, protože ho slyší, nebo jestli mu jenom spolu ten produkt, který musí nutně výkonově prodat, aby ho prodali. Nebo jestli toho klienta vnímají a jsou schopni mu nabídnout produkt, který potřebuje, co ten klient logicky dá, anebo mu jenom rychle nabízí produkt, který mu oni chtějí prodat. A ukazuje se, že to prostě funguje, že to se díky tomuhle tomu vlastně posiluje vztahy mezi nimi, že je to učí jako v náčasném být vytvořeno, jenom až to potom v konečném důsledku to vlastně zvýší, že ho nesníží, přestože stráví někde, třeba tady. Takže tak mám to zkušeno, že to korporace může velice dobře fungovat. No. Já mám taky zkušenost s organizací, kde jsem dělala, ale je to teda mezinárodní. Připadá mi právě, že ten rozdíl je v tom, která organizace je česká, soustředí se na tu naši českou mentalitu a která organizace vlastně má přesahy po celém světě a je schopná brát ty trendy od jinou. Mám právě taky tu zkušenost, že v té české váze se teda ještě vyargumentovat, že to je užitečné, ale lidi to musí dělat dobrovolně teda. Takže se do ní dala možnost přijít jakoby po práci nebo prostě opět i ta skupina. A právě by mě jako zajímalo, jak to vnímáte v tom Česku, jestli vlastně, musí být úplně jiný cesty. Já to vnímám, že v tuhle chvíli ta cesta je, že to jádro jako zůstává stejný, ale řekněme, točí se to jako okolo, že to jsou jako, řekněme, jako menší věci, že nabídnete těm lidem nějakou jako možnost, že to řekněme jako propisujete do nějakých jako inspirativních jako setkání, že si pozvete jako hosta, který o tom jako může mluvit, pořádáme něco jako koučovací jako kavárny, kde v podstatě jako přichází jako celá řada jako třeba 100-200 lidí a máme nějaký hosta, který hovoří jako na nějaký téma a tím vlastně jako to dostává ven. Takže z mýho pohledu není to jako v centru, nejsou to v podstatě nějaké jako masivní věci, ale jsou to vlastně prvky, který jako nahodávají jako tu strukturu jako z okolí. A to je logicky vždycky, když je něco jako nový, tak jako málo kdo vlastně to chytne, dá to do toho středovodu, ale vlastně dá tomu nějaký jako malý prostor a testuje to a promítá to v podstatě do věcí, které jako dělá. Jo? A jako výhoda tady tohle jako může být, že vy jste schopný to opravdu jako metodicky jako propsat do jako jakýchkoliv tréninků, no, který jsou a jsou vám jako schopný tak jako zvýšit jako tu hodnotu, jo, protože to vlastně není o obsahu mindfulness svým způsobem, je to vlastně o procesu. Jo, takže to je něco, co je... Na té svojí kostce máte teda prostor, ty své trenéry, které máte nějaký věký na zvíře vést, a jak to budete tam, aby oni aspoň ty stavili? Jo, tyhle věci v podstatě jako máme, tyhle věci jako děláme. Není to ale úplně o tom, že bychom jako
s těma trenérama pracujeme trošku jako jinak. Přece jenom je to jako skupina jako lidí, kteří jsou jako tomu jako více jako otevřený a už jako z různých směrů mají něco jako navnímáno, jsou jako rychleji schopní jako to jako použít a navnímat. Jsou to lidi, kteří dělají vlastně většinou v trénu, mají nějaký background jako pedagogice, psychologie, jako v čemkoliv, anebo mají nějakou, už si vyvinuli ty svoje jako social skills a práci vlastně s těma jako zdrojema s nějakou jako mentální jako hladinou jako sami. Jo, takže tam té populace, která na to slyší, jako poměrně hodně dobře.